Já bych chtěla teda poděkovat všem, kteří vlastně se na zorganizování tohoto večera podíleli. Hlavně bych chtěla poděkovat našemu klubu Diamant. Jak doufám všichni, protože jste absolventi, víte, naše škola má klub absolventů a k tomu má klub nejúspěšnějších absolventů, klub Diamant, a ten tady reprezentují dvě osoby, jestli se nemýlím, zamávajte aspoň, že jste to vy. Jo? A oni přispěli také finančně ze svého fondu na konání této plavby, takže určitě jim patří velký dík. Já jsem strašně ráda, že jste přišli, hrozně ráda vás vidím a přeju vám krásný večer a hezkou zábavu.